Dobrý den, vítejte u dnešní videoprohlídky. Pojďme se společně podívat do Nikolčic, jejichž historie sahá až do 11. století. Konkrétně na pozemek, kde je možné postavit dům nejen k bydlení, ale také třeba pro budoucí pronájem spojený s posezením ve vinném sklípku. Pozemek o celkové výměře 268 metrů čtverečních má velký potenciál a mnoho možností, jak jej využít. Ať už bude váš účel využití jakýkoliv, určitě oceníte umístění s úchvatným výhledem. Součástí prodeje jsou totiž i dva vinné sklepy přímo v místě. Oba sklepy jsou klenbové, umístěné ve svahu a udržují si stálou teplotu, přesně jak to má být. Kraj Vína s bohatým kulturním životem má mnohé co nabídnout. Není tedy divu, že mnoho návštěvníků se sem rádo vrací a někdy i natrvalo. Přímo v obci je základní a mateřská škola, místní knihovna, obchod, restaurace, sportoviště s fotbalovým hřištěm, dětské hřiště. Okolí Nikolčic s vinicemi a krásnými výhledy do krajiny láká také turisty. Především potom cyklisty, kteří využívají oblíbenou velkopavlovickou cyklotrasu. Pokud i vás nabídka s možností bydlení nebo podnikání v Nikolčicích zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vám poskytnu více informací.